Čau, my jsme kluci z Prahy a jsme v Červeném Jelenovi, v relativně nový restauraci hospodě v Praze, u nejvyšší tankový pivní věže na světě. Ne, nejsou to jenom tyhle čtyři tanky, jde to další dvě patra dolů, takže jste asi pochopili, že dnešní epizoda bude o pivu a nebudu o něm tak úplně mluvit já, protože na to nejsem odborník, ale mají tady na toho jednoho odborníka, tak jdem za ním. Pan táta Výčepný, můj kamarád Míra. Čau, ahoj, Míra. Čau, hrozně rád tě vidím. Protože vždycky, když vidím Míru, tak to znamená, že si dám dobrý pivo. Co si dáš? Hladinku, šnitmlíko? No a to právě proto jsme tady za tebou, abys nám to vysvětlil. Tak dobrá, tak já ti teď dám takhle na úvod. Šnita? Tak, děkuji ti velice. Na zdraví. Co to je, prosím tě, šnit? Protože když by se na to díval takový třeba americký turista, aha, tak by řekl, ty, tak takovýhle podmíráka, jenom pěnu mu dal tomu nebohýmu klukovi. Tak co to je? Tohle pivo ti bude chutnat jinak. Já neměním chuť piva, ale měním to vnímání těch hostů. Tohle pivo pro tebe bude chuťově určitě jiný, než to, co ti nabídnu potom. Jak vzniknul šnit? Znám spoustu povídání, není to nová věc, je to z historie. Když si zadáte do vyhledávače fejeton o šnitu, Karel Čapek, tak už Karel Čapek psal o šnitu. Tradice jsou takový, nebo povídá se o tom, že vlastně šnit vznikl v době, kdy pivovary si velmi vážili svých hospodských, kteří měli velký odběr, a 11. sud dostávali hospodští zdarma, ale hospodští zase byli taky slušní lidé a vážili se svých zákazníků, takže zákazník, když přišel na pivečko, dal si 5-6 piv, nějakýho panáčka, něco k jídlu, zaplatil a odcházel, tak ten hostinský mu poděkoval tím, že mu ten šnit dal na sebe. Říká se tomu odchodný pivo. Jsou ale i jiné možnosti, jak načepat pivo. Ale než se k ním dostaneme, tak ten základ je, že musíš mít čistý sklo. Jednoznačně. Každý sklo musíme... Pojďme, tak téma sklo. Každý sklo musíme fakt jako řádně umýt. Vždycky nejdřív opláchnout, potom přes kartáče, pak vyhoubičkovat, potom ho dát do zachlazené vady, pokud tu zachlazenou vanu máme. Prostě vždycky se musí čepovat do pivně čistého skla a to sklo musí být mokré a studené. Je pravda, že když je špinavý sklo, tak mi to tady dělá bublinky na tom skle? Určitě, úplně to sežede pěnu. Ta pěna, že je potom taková hnusná. Můžeme si potom klidně ukázat. Vzal jsem sklo, který jsem neumyl záměrně, takže je suchý. Suchý sklo poznáte podle toho, že tady jsou takhle na tom skle ty bublinky. A tady na té straně to pivo vypadá celkem v pořádku. A tady na té straně, kterou jsem namastil, vlastně zašpinil úmyslně, tak ta pěna takhle mizí. Jako jestli si z dneška něco pamatovat, tak je, že tohle znamená špinavý sklo. A to je teda fakt smutný příběh. Čistý sklo máme. Prvního šnita jsem si dal, což je malý pivo ve velký sklenici, protože malý pivo si přece v hospodě nedám. Tak jsi chlap, že jo? Jsem chlap jak hora. A co jiného mi můžeš tady vyrobit? No tak, jako když přijdeš do hospody a chceš si dát pivo na žízeň, tak já bych ti doporučil, jsou dva styly. Buď to mlíko, anebo čochtan. Začneme tím mlíkem? Mlíko. Tak, mlíko. Všimli jste si, že jsem odčepoval trošku té pěny. To není z frajeřiny, jako že bychom chtěli podporovat Prazdroj, aby toho musel víc uvařit, ale protože jsem odčepoval trošku té zoxidované pěny, protože největším nepřítelem piva je kyslík. Takhle přesně vypadá mlíko z plzeňského Prazdroje. Tak. Prosím, na zdraví. Tohle je pivo opravdu na žízeň. Objemově je to malý pivo? Objemově to přejde do malého piva, vždycky. Do by to, by to tak opravdu do to přejde do třetinky. Aha. Je to jak opravdu smetana, když si dáš na rakvičce, když mají s vidličkou. Druhý styl čepování, který ti můžu nabídnout na žízeň, je čochtan. A to je úplný protipol toho mlíka. Otevřu kohout úplně doplna, odpustím trošku tý zoxidovaný pěny a po skle takhle krásně ti načepuju to pivo bez té pěny. Děkuji. Na zdraví. No to je samozřejmě úplně jiný, no. Jsi zajímavý, jak z jednoho koutu ti věru. Je tam obrovský rozdíl. Fakt. A je to jenom takhle rukama toho výčepního. A když ten výčepní ví, co dělá? Nejsem fanoušek čochtana, takže mě zajímá, jako kdo si to dává. Tohle, to si dají sportovci. Jdeš na kole, jsi vyšťavený nebo po fotbalovém zápase a máš opravdu žízeň, tak se napiješ tohodle, protože to CO2 tě nastartuje, tohle pivo sportovci, ale schází tomu ta pěna. Ta pěna totiž slouží jako izolant. To pivo už větrá a už mění chuť. Už tam přijde ten kyslík. Takže tohle musíš upít taky naraz. My jdeme k finále a to je asi to nejčastější, co ty čepuješ. Když přijde host do restaurace v Čechách a objedná si pivo, tak já jako pivo nebo jedno, nebo kus, nebo jakkoliv to řečeno, vždycky budu čepovat hladinku. To znamená, zaříznu si krásnou krémovou pěnu a pod tu pěnu uzavřu to pivo.
Jak už jsem tady zmínil, tak prostě ta pěna slouží jako izolant. Tak a nesmíme do toho kapat, jo? Takhle vypadá krásná hladinka plzeňského Prazdroje. Často vidím, když jsem někde na pouti a čepuje někdo pivo, aha, tak mi čepuje pivo a až na konci tam dodělává tu pěnu. To je další ze stylů čepování, takzvaný mezinárodní styl čepování. Ano. Používá se v zemích, kde je zakázáno ponořit kohout do toho piva, třeba v Anglii nebo kdekoliv jinde. Aha. Takže i tuhle techniku musíme ovládat. Pokud bychom byli v zahraničí a je to tam prostě zakázané, tak ano, ale tam nejsme schopni vytvořit tu hladinku. Jasně. Tak na míru. Tak na míru. Na zdraví. Na Jankána, Honzíka taky. Na zdraví. Tak měli jsme šnita, mlíko, čochtana, nakonec i hladinku. Já teda nejradši si dávám šnita a hladinku. Honzík je šnitovej fanoušek, občas si dá i mlíko. Já třeba nepiju nic jiného než hladinku. To, co tady teďko jsme rychle do videa udělali s Jankem, tak pokud budete mít zájem o moji školu čepování tady u nás v Jelenovi, tak přijďte a já vám všechny ty styly ukážu, naučím vás se čepovat, vy si to ochutnáte a já vám vysvětlím, v čem vlastně je ten rozdíl té chuti. Míro, my jsme tady dneska točili pivo. Ne, vy jste tady točili, jak já čepuju pivo. No, ale takže my jsme točili, ty jsi čepoval. Ano. Je špatně říkat, natoč mi pivo. Tak plzeňský Prazdroj si zakládá na tom, že pivo se čepuje. První ležák, který se uvařil na světě, tak se ze sudu dostávalo jedním jediným způsobem, a to čepem. A točí se? Vzniklo to, že když nahradili dřevěné sudy, ty hliníkové sudy nebo prostě jiné nádoby, tak se to potřebovalo z toho sudu nějakým způsobem dostat. A než se vymyslel kompresor, tak bylo takové velké kolo, kterým vlastně ten výčepní si natočil ten tlak a pak to pivo točil. Ty máš pro nás ještě jedno pivo připravené, a to je Řezané. Ale to my si necháme na Honest Guide kanál. Jestli chcete vidět, jak my teď znova budeme točit tohle stejný v angličtině, je Aaron like dark beer. A já znova budu ochutnávat ty piva a ukážeme vám i to Řezané, tak mrkněte na Honest Guide a díky strašně moc, že jsme tady s tebou mohli být. Já bych tě možná trošičku poupravil po plzeňsku. Co jsem zase řekl špatně? Po plzeňsku jste kucí z Prahy. Kucí z Prahy. Díky moc, že jste se koukali a my jdeme točit tu anglickou verzi. Ty krás. A anglický slovíčko na závěr, který vás naučíme, jak se řekne anglicky pěna, tak je to foam, to, co už tady skoro nemám, pěna, foam.